Hezký den a běží čas a já tady mám poslední, úplně nejposlednější vysílání, co se týká dnešního natáčení a minule jsem mluvil o interakci a chtěl bych dneska specifikovat tu interakci s interakcí člověka a tady nemám teda žádného dinosaura, teď tady u sebe, ale tady bych vedle běžel, mám tam někde lepku od Iguanodona, který byl Iguanodona, ano, který měl nějakých těch 4-5 metrů, to je ten menší forma těch Iguanodonů. Teď jsem se díval, že je přejmenovali nějak jinak po Mentlovi, Mentlosaurus, nebo tak nějak se to jmenuje, teď to komolím, protože si to nepamatuju. Se vždycky, móda je v naší kultuře, že se něco vždycky přejmenovává, jo? Protože lidi už jako v rámci ovládání té hmoty tak je to nejjednodušší přejmenovávat. Jo? Nepochopil jsem z toho nic, nevím, o čem to je, nevím, v jakých společenství žili, neřeším tyhle věci, ale komu je kdo příbuzný a přejmenovávání, to nám jde. Jako, no? Ve vědě obzvláště jsme na to špice. Takže to byla dost satirické ironie a mrkněme se teda na ty iguanodony. Jejich ruka je v něčem strašně fantastická. Interakce s prostředím. Kopítka, chodíme, když je potřeba, používáme u iguanodonů přední nohu. Drží nám možná u těch velkých forem, 10-metrových, a co jsem se dočetl, některý mohli být klidně víc, třeba 13 metrů, takže drží i pár tun, ta přední noha. Takže ta síla v té noze je obrovská, ohromná. Jo, používá tu nohu, má tam ty kopítka, normální kopítka na těch prstech. Jo, kopítka, máme už sudokopitníků, lichokopitníků, jedno velký kopito, tady byly zvlášť 3 kopita. A zřejmě na řadu činností potřeboval bodlo na vyrývání, kůry mohl zbavovat strom, aby se dostal k líku třeba. Jo, a teď měl ty zuby, které furt dorůstaly a teď to tam. Jo. Jedna věc je provázana s druhou, to je ta interakce. Ty zuby mu vypadávaly tak, jak u těch dnešních leguánů, ono se to jmenuje stejně, taky se to někdy překládá v tom překladači automatickým samo jako leguánodoni. Takže taky bych se tomu nebál, jako nebál toho slova leguánodon a leguán a iguánodon, protože stejně se jmenuje leguán iguána. Pořád víme, o čem mluvíme a je to hezký slovo leguánodon. Tak ti iguanodoni nebo leguanodoni tady mají bodlo, který zase tou paží, která má obrovskou sílu, protože tahá ty tuny, tak když je potřeba, tak je najednou možnost při té obraně, že použije ten palec. Laik si ho prohlíží, laik paleontolog a říká, no tak tam obrana, ty dravci v té době, to bylo, jaj doma, ne, to bych se bál, to nemělo vliv tady tahle zbraň. Ta zbraň tak na sobě měla ještě rohovinovej, jo, vlastně ten nehet, ten rohovinovou násadu, takže ten palec byl ještě drastičtější, ještě větší a sílu, kterou a tu rychlost a tu obrovskou, ten potenciál té ruky byl procvičován tím, jak chodil a nesl ty tuny. Ten dravec, který měl ty ručičky s těma nebezpečnýma drápama, tak ty ruce nepoužíval právě k chůzi. Z toho důvodu měl daleko slabší ruce a když přišlo na to lámání chleba, tak použití rukou u obou dvou bylo nesrovnatelné. A pokud máme dvě ruce a útok provedl ten iguanodon těma dvouma rukama, nějak si to dobře namyslel, tak tam mohl fungovat jako dobrý karatista, který využívá vlastně hole té ruky, tak je to něco, jako když jdete s boxerem a někoho tam někdo zmlátí s tím boxerem, tak je to jinačí, než když ho mlátí holou rukou nebo jenom tou pěstí. A tady máte prostě obrovský kolík. Takže, a obrovskou sílu, obrovský potenciál. Takže v rámci tady těchto interakcí vzájemných, možných,
tak se propojují všechny tyhle programy do poměrně šílené ruky, která ještě je teda korunovaná tím malíkem, který je hodně ohebný a nemá tam to kopítko, takže se používal jako sloni mají prstíky nebo prstík, měl mamut jeden, nebo indický slon, tam má ten jeden prstík plus dole takovou plošku, takovou jako ruku, aby tady mohl ohmatávat všechno, jo, aby mohl prostě brát ty malé předměty, podávat malé předměty, tak najednou tady máte někoho, kdo může z těch dinosaurů používat skutečně ten malík jako něco zajímavého. Prostě, jo, co opravdu teda je bombastický. Ano, rozumíme. Iguanodon, ta ruka, co se týká interakce, když se podíváme ještě na tu lebku toho iguanodona, který na rozdíl tady od těch ostatních všech nás, obyčejných zvířat, no, tak ani ten člověk nemá nic takového speciálního, jako měl ten iguanodon, který tady má prostě tady v tomhle místě má pant, tady je oddělená ta kost a tahle kost mu, ta maxila tady v téhle části je volná a tady se mu takto pohybuje volně. Má tam sval, který drží v určité pozici tady ten, tu maxilu, tady tu část té horní čelisti, tak, aby když zavírá tu pusu, otvírá a zavírá, tady to nejde, tak to ukážu tady na lebce Crassiginia. Tak když zavírá, otvírá tu pusu, aby vždycky ty hrany těch zubů takhle jezdily. A protože byly ostré, měly tam takové vroubkování, tak když tam měli to líko, nebo tam měli rostliny a cikasy a prostě cokoliv tvrdýho, tak on to vlastně nastříhal jakoby těma zahradnickýma nůžkama, tak si to stříhal všechno na malý kousky. Držel to v ty pusy a takhle si to sežvejkával, protože to měl tady odpružený ten vršek tak, aby mu to vždycky pěkně na těsnotu tady lítalo, ono se to tam odřelo, ty zuby, to nevadí, protože pořád mu to tlačí hezky na ty, ta horní čelist, na ty spodní zuby, pěkně se to vyrovnává. Jo, v interakci celý jedna věc propojená, včleněná a je to úplně něco super. A ta lidská ruka prostě potom běží v té interakci dohromady s tím nástrojem, v součinnosti s těma očima, s pozorováním. Zase ze zkušenostma a teď těch nástrojů tam máte, programu tam máte obrovské množství a ta interakce u toho člověka má obrovský rozměr, protože jak se co tam děje, tak hned můžete retušovat, bouchnete jednou, máte kámen, bouchnete druhým kamenem, teď se tam kus vyštipne a vy teď zjistíte, ha, příště menší úder, větší úder a teď se díváte a to je ta interakce. Jako když řídíte a vidíte, že jedete mimo silnici, no tak to vrátím. Jo? Pořád to jakoby udržuju tak, aby to v té interakci bylo funkční. Tak, aby byla funkční ten zkus toho iguanodonta nebo aby byl funkční ta jeho ruka, aby prostě celá byla propojená, aby celá vlastně fungovala, byla pořád nachystaná na maximální fantastický výkon, protože jinak by se nám redukovala, kdyby neměla takovej právě multifunkční využití a ona je, co se týká konstrukce, tak je ta konstrukce, ta specializace konstrukční je rekombinační. Jo, ten iguanodon má konstrukční rekombinaci rukou. My máme ruka na nošení a na nejrůznější práce a lidoopium mají ještě na šplch a často na chůzi po těch rukách, že chodí jako kvadrupedi po čtyřech. A to využití jako u toho člověka na ovládání okolité hmoty je v té rekombinační ruce těch lidoopů jenom z té jedné třetiny, ale časově tam funguje všechno možné, takže je tam menší to specializační, ta interakce je tam menší s tou prací, s tím využitím té ruky klasickým způsobem toho člověka,
tak proto samozřejmě těch programů je tam daleko míň a ta ruka nebude, protože tam má evidentně konstrukční přizpůsobení pro to lezení a pro to chození, pro to lezení po těch stromech a pro tu brachiaci například a pro to chození při té kvadrupedii, tak proto je to omezeno tou jinou konstrukcí, jako když si jdete vzít kleště, abyste si něco povolili, teď si ty kleště musíte s nima dělat ve velkých hrubých rukavicích a ještě ty malej šroubeček a vy si na to vezmete kleště, které jsou prostě evidentně na něco úplně jiného. Takže to mají prostě ti lidopisy strašně těžký, když je ti rádoby inteligentní vědci pozorují a porovnávají a říkají, no nemá takový výkon jako člověk, evidentně není tak inteligentní. Ne. No. Ta interakce tam funguje pro Boha úplně jiným způsobem. Je tam rekombinačně udělaná konstrukce specializovaná té ruky. A to je prostě principiálně potom nesrovnatelné. Jo. V obráceně ten člověk, kdybyste porovnávali, v obráceně, jestli zvládne ten člověk to stejný, co zvládne ten šimpanz, nebo ten bonobo, nebo ta gorila, tak ten člověk projede v těch ostatních disciplinách toho trojboje šplh, činnost tou rukou, ta tvořivost v té ruce a kvadrupedie. Běh po čtyřech nám jde strašně mizerně a ta brachiace, jako ten Tarzan hezký, ale v reále si představte, pane řediteli toho a toho pracovníka, pane pracovníku, představte si vašeho pana ředitele, jak tam prostě lítá a ručkuje ze strany z větve na větev, jo. Máme s tím problémy. Máme. To je neprůchozí. Takže to bylo něco o té praktické interakci. Interakce je naší součástí života, je součástí života každého živočicha. Ta interakce je vždycky limitovaná možností fyziologie, možností homeostáze a tou rekombinační nebo specializovanou konstrukcí toho těla. No, takže rozumějme těmto věcem a těšme se na nějaké zase veselé povídání z biologie. Ať si ty šílenosti, co nám předkládá naše kultura, často zastoupená i naším školstvím, tak ať se s těma klišé, co máme, co nám straší v hlavě, tak ať si je aspoň sami, když už ne těm ostatním, ať si sami se jich zbavíme. Jo, mějte se krásně a hezký den.